Dance Studio Wanted ve spolupráci s městem Mariánské Lázně připravilo v sobotu 7. dubna dětský taneční den. Pozvání na taneční workshop přijeli dva lektoři z Prahy, aby si děti zkusili opět něco nového. Lektoři jsou Martina Panochová a David, Dejva mu říkají, jsou to oba dva lektoři Centra tance. Martina tady měla dneska na starost street dance a David dělal zumbu, takže děti si konečně taky zkusili zumbu s pořádným chlapem, nejenom s náma ženskýma. Týdenní program Dance Studio Wanted je opravdu velmi pestrý, jak pro děti, tak pro dospělé. Navštivte webové stránky, kde uvidíte kompletní rozvrh a veškeré informace. Z těch novějších bych teďka vyzdvihla ve středu očistí je Strong. Je to nový cvičení, pojatý jako fitness, prostě je to o váze těla, o cvičení jednotlivců z údery, z výkopy, je to silový trénink a samozřejmě udělaný i jako interval, aby se spalovaly tuky, takže zase trošičku něco novýho, kdo chce zhubnout a vyformovat postavu do léta, tak určitě ať přijde. Od června poté začíná letní rozvrh, který opět naleznete na webových stránkách. Zajímavostí je, že v úterý a ve středu bude připraveno cvičení i venku. Na první dva týdny prázdnin jsou pak připraveny sportovně taneční příměstské kurzy pro děti. Jedná se o celý týden, tady s náma děti prostě stráví od pondělí do pátku, od 8 ráno do 4 do odpoledne a náplň bude sportovní i taneční, takže děti si určitě vyberou z celé škály tady sportovních činností. Jo, je to samozřejmě jak pro nováčky, tak pro děti, co k nám chodí, může se přihlásit opravdu každý, už máme i přihlášené děti třeba z Brna, jezdí sem na prázdniny k babičkám, takže určitě může se přihlásit každý. Pro veškeré informace neváhejte kontaktovat pořadatelky nebo se zastavte přímo v Dance Studio, kde vám všechno rádi vysvětlí. A potom je velký tábor na Přimdě, ten už pořádáme už opravdu si po šesté a ten je určený vlastně jak tady dětem od nás, tak prostě taky nováčkům, nebo co byste chtěli vyzkoušet, všechno tam začínáme znova a je to taky sportovní tábory a tancování je tam prostě nedílnou součástí.